nefungují nějaký dráty, já vám to asi nevysvětlím moc, jako je to 10 minut, ale pozor, je tady návrh od Jirky Štoláka, protože on je naprosto úžasný. Co nějaký pohádky? Série pohádek jenom na kytaru? Jdeme do toho? Pohádkový písničky? Tak jo, začínáme, Jirko, díky! Hej, raz, dva. Když máš srdce zvyhlé, když máš potíže, tak dej cihlu k cihle, těsnou vodíže. Upeč třeba chleba, postav třeba zeď, žal se krásně střebá, začni s tím hned teď. Začni s tím hned teď. Dělání, všechny smutky zahání. Dělání je lék. Dělání, všechny smutky zahání. Je statisticky dokázáno, že slunce vyjde každé ráno. A i když všechna jako v ranci, nic nemá celkem žádnou šanci. Statistika nudaje, má však cenné údaje. Neklesejme na mysli, ona nám vyčíslí. A teď vy, statistika. Když taxista se síru pouští a Milan na ní číhá v houští, pak statistika předpovídá, že na stůle už neposnídá. Statistika nudaje, má však cenné údaje. Neklesejme na mysli, ona nám vyčíslí. A teď vy, statistika. Vyřiďte tu ctěné sani, že záleží to čistě na ní. Když nepustí chnout vydračí, tak bude o hlavičku kratší. Statistika nudaje, má však cenné údaje. Neklesejme na mysli, ona nám vyčíslí. A teď je statistika nudaje. Ahoj!